pojďte, pojďte, starosto. Co je? Musíte to oznámit. Lidi už jsou netrpěliví. Ať si jde krejčí. Je tu kejte! Žije naše strana. Vyhráli jsme v našem kraji. Vyhrajeme, musíme vyhrát v naší zemi a na celém světě. No, bylo by zbytečné, aby si šla se mnou až na nádraží. Podívej se, jak je to krásné, když je naše Kladno celé rudé. Ty myslíš pořád jenom na rudé Kladno? A přál bys, aby celá republika byla rudá, viď? Však ty bys si to taky přála, ne? Věřím, že to jednou bude, Máňo. Rozhodně bude. Ale musíme se o to přičinit. Utíkáš. Ančo! Tak co? Už jste si to rozmyslela, Minaříková? Anča musí na Kladno. Dali jsme už slovo a to my dodržíme. Já vám ukážu, kdo dodržuje slovo. Máte okamžitě výpověď z práce i z deputátního bytu. To přeci není možný, milospane. Vždyť jsme v republice. Vy si myslíte, že v republice bude čeleď pánům poroučet? Co moje děti? Kam bych šla teď v zimě? Vaše děti? Nemyslíte si, že na mě přivedete vaše fakany, aby mě tu zvali a prosili? Takový věci na mě neplatí. Děti sem vodit nebudu. Vím, že by to bylo marný. Přivedu sem ale někoho jinýho. Jeho slovo bude na vás jistě platit, pane správec. Člověk... Div by zase před milost pánem nepadal na kolena, prosil a ruce líbal. Bude to ještě dlouho trvat, než z nás ta otročina vyjde. No, jen nelekněte, už s námi vorat jako s dobytkem nebudete. A s našimi dětmi už teprve ne. A na mojí Anču si marně zuby brousíte. Nekručte hlavou, znám vás a vidím vám až do žaludku. Vaši výpověď nepřijímám. A stěhovat se nebudu. Pojď, Aničko. Zatracená pakáž bolševická. Jsme hrdí na všechny ty naše soudruhy, kterými jsou po prosincových událostech naplněny žaláře této republiky. Rozcházíme se úplně se zrádci socialismu. Stavíme se v jednotné šiky třetí komunistické internacionály. Podáváme ruce bratrům proletářům všech národů, abychom s nimi bojovali svůj velký revoluční zápas za socialistickou společnost. Hledíme s odvahou příštím bojům vstříc. A v den 1. máje při přehlídce bojových šiků voláme. Nám patří budoucnost. Náš bude svět. Dnes ke konci procesu považuji za nutné znovu prohlásit.
Jsme komunisty. Hlásíme se k třetí internacionále a jsme přesvědčeni o příchodu sociální revoluce. Nepřipustím tady komunistickou propagandu. Žádný soudní rozsudek není to změnit v nás toto přesvědčení. My naopak věříme, že pro záchranu lidstva je třeba rozbít kapitalistický řád a vytvořit svět svobodné práce, svobodných národů, svět opravdu nový, svět socialistický. Religa, ale nestačil s ním utéct. Ne! Nekřič, prasknou mi bubínky. Pojď, půjdeme jim otevřít. Co to tam děje? Se straně přestali střílet. Rudoarmějci, probuď se. Zachrání nás po druhý. Jednou v Praze a teď tady. Kluci, od dneška jsem rudej a do smrti smrťoucí mě nikdo nepřebarví. Jirko, přijmete mě do partaje. A jdi ty malovněšťáku, z tebe nikdy nebude komunista, máš syslí povahu. No jen se k ním tak nehrň, z toho nic nekouká. Už jdeme, tovarišti, hned to bude.
Ne. Všecko je to nesmysl. Neměli jsme se nic začínat, měli jsme čekat. Zbabělci! Není třeba nám nadávat. Pane má pravdu. Nejsme dobrodruzi, jsme hospodáři. Zráci jste, a ne hospodáři. Zapomněli jste už, co pro vás říše všechno udělala? Křičeli jste Sieg Heil, když vám dávala, a teď ji zrazujete. A co nám vlastně dala? Co? Křiklouny, jako jste vy? Vehnali jste nás jenom do neštěstí. Syny jsem ztratil v této prokleté válce. Kam teď půjdu? Ukopat jsme vás měli, hned jak jste tady začali křičet. Kamením utlouct i s tím vaším prašivým vůdcem. Co? Co? Nemůžu zakroutit krk. Nikdo? Babi. Který... Já sam... Pust! Neblázněte, Elzo! Stačí, že blází starý Gerl. Podívejte se kolem sebe. Je konec, co pak to nevidíte? S námi se všemi je konec. Tady nesedí jediný člověk, aby z jeho rodiny nezaplatil někdo životem vaše sliby. Říkali jste, Čechy byste ho jim zaurál, zbylí vám budou nádeničit. A teď jen čekáme, až nás odtud poženou. Sepe kuš. Nechte ho mluvit. Zakřikovali jste lidi dost dlouho. To je spoura. Proti komu? Proti Elze Magerové? No, komu budeš teď udávat? Ovce jste. Nic jste nepochopili a nic nepochopíte. Právě tak, Valtře. Sedíme tady a přemýšlíme, co s námi bude. Bojovali jsme proti Rusům. Teď s námi půjdou Američané. Válka nepřestala. Musíte bojovat dál, jako byste byli na frontě. Musíte udělat na vás sebe. Nekřič, Elzo, oni to udělají. Musíte. Potřebují se jen trochu vymluvit. Musíte! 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 Ano, Marie, Frici, jděte sebou. Umyjte jí studenou vodou a dejte jí napít kořálky. Co je s ní vlastně? Hysterie. Rozčilila se. No, půjdeme. Dobrou noc. Nikam nepůjdete. Nejdřív se musíme dohodnout. No, půjdeme. Čeká nás ještě mnoho práce. Děkuji vám za vaši nezištnou pomoc, pane Brendle. Nejsem tak nezištný, pane předsedo. Dokonce vás musím poprosit o úsluhu. Potřebuji totiž byt, pokojík pro mou novou spolupracovnici na poště. Přijede dnes večer a neměla by kam složit hlavu. Ale ovšem, nastěhujeme ji k Týcovu. Platí? S dnešním dnem jste spokojen? Děkuji. Je to pamětihodný, historický den. A kromě toho nás naši sovětští přátelé znovu přesvědčili, že na jejich slovo a pomoc se můžeme vždycky spolehnout. Činím z toho své osobní závěry. A mohli byste nám říci, jaké? Snažil jsem se poznat, na jakých principech stojí toto nové Rusko, které nás zachránilo a podává nám pomocnou ruku. Váš pan otec, slečno, byl tak laskav a půjčil mi knížku. Malou knížečku. Bylo vidět, že prošla mnoha rukama. Přečetl jsem ji pozorně a říkám ano. Myslím, že každý poctivý člověk musí s ní souhlasit. Ta knížečka se jmenovala Komunistický manifest. Přečetl jsem v životě mnoho knih, ale tahle knížka, ta mi otevřela oči. Objasnila mi mnohé, co mne po celý život jaksi uráželo a s čím jsem si nevěděl rady. Představil jsem si například
zdejší textilku a ptal jsem se, zda je správné, aby se stala soukromým vlastnictvím pana Trnce, nebo zda bude lépe, aby ji spravovali v zájmu nás všech lidé, jako váš pan otec a všichni ostatní. Pravím, že nestojím na straně vlastnických pudů pana Trnce a že to považuji za platné i pro všechny ostatní případy. Začínáte už tedy chápat, co to znamená pojem soudru? Myslím, že už začínám chápat, ale k úplnému pochopení by člověk musel žít soudružsky. A teď, když se vám tolik věcí objasnilo, co uděláte? Nezaklepáte? Je to příliš vážný krok. Jistě jste o něm uvažoval. Uvažoval. A ptal jsem se, budu-li mít dost cíly, abych pak splnil, k čemu se zavážu. A na soudružství jste zapomněl? Máte pravdu. Byl jsem příliš dlouho sám. A nevím ani proč. Donesu vám přihlášku. Tady je jeden ručitel, tady druhý a táta se bude chtít také zaručit. Je to příliš velká čest pro mne. Příliš velkou důvěru ve mne kladete. Přišel jsem cizí člověk a od prvního dne jste mi podali pomocnou ruku. Nezapomenu nikdy. Nemohu zapomenout. Jsem váš. Soudruh Gottwald. Chtějí-li pracující masy žít, musí kapitalismus zemřít. Ale hrome! Tedrzo, ticho! Nemluv! Nemáš slovo! Správný chlap si vezme slovo sám. Soudruzi, to je pravda, že pan továrník si vzal slovo, ale co na to, ať ho má, aspoň uvidíme, co nám řekne. Soudruzi! Tak mluvte, pane továrníku. No to jsme zvědaví. Mladý pan šéf. Nechte. Vážení, řečník, co tady stál, vám řekl,
Ale není tomu tak. Pokud jsem informován, tak dělný lid si na tom stojí dobře. A kdo pomohl dělnému lidu? Pan továrník. Kdo vám dává práci? Pan továrník. Tak si takového člověka máte vážit. A co ten takzvaný socialismus? Přichází jen, aby přinesl ještě větší zmatek. No, známe ty pány proroky, známe ten jejich bolševický ráj, to jejich Rusko. Chudáčci, co pak je tam, co? Hlad a hlad. To není pravda. Čak je mezi námi jeden, který to viděl na vlastní oči. To Rusko. Pane Antonine, no? Jen jim to povězte, jak je to tam je. No, o té bídě, jak tam jedí tu kůru se stromu. Taky jste tady u nás našel dobrou práci. No však už vám to řekne sám. Příbuzný šéf. Já totiž... Ano, byl jsem v Sovětském svazu. Jinak... Mohu tu celou věc těžko posuzovat. Nestarám se o politiku. Počkejte. Mluvte ale čistou pravdu. Je tam hlad? Hlad? Ne, to ne. To bych nemohl říci. A jak je to s nezaměstnaností? Viděl jste tam nezaměstnané? To jsem neviděl. Nikde. A co děti? Jak vypadají? Děti? No, to byl jeden z nejsilnějších dojmů. Viděl jsem v Leningradě palác pionýrů. Jinak... Vím toho bohužel málo o Sovětském svazu, ale hlad tam rozhodně není. A žebráka tam neuvidíte. Slyšeli jste, soudružky a soudruzi? To je hlas člověka, který tam byl. A není to ani dělník, ani komunista. Přečtěte si, co píše soudruh Fučík o Sovětském svazu. A pochopíte, proč tam žijí lidé tak radostně. Proč tam není nezaměstnaných, bídy a hladu. Protože tam vládnou dělníci a rolníci. Ne statkáři a kapitalisté. Je to u nás? Kdo zavírá dílny? Pan továrník. Kdo zachází s lidmi hůř než s dobytkem? Statkář a továrník. A kdo zavinil bídu milionů nezaměstnaných? Páni kapitalisté! Však my si ještě zjednou nepořádek! Rozpuste to! Rozpouštím schůzi! Jménem zákona rozejděte se! Soudruzi a soudružky, já jako dělník, já vás... Vladil si dělnickou třídu. Skandál, vyklidit sál. Dejte nástup. Pohotovostní oddíl, nastoupit. Za mnou pokusem před. Už dosti válek, dosti bídy, ať pušky světa onemí. Končí se vláda vaší třídy, panovi vlády.